Ahoj, vítám z mého dalšího dílu z hry Good Game Gangsters. Jak se následuju, tak dneska bude další díl. Je pondělí, takže co máme rodinu velkou. Nemůžu. Tak. Šťa. 111, to bylo úplně jasné. No, na 111 bych se ujasnil. No, tak rodina, autočené, tohle, switch, no to třeba zakrčíme, dobrý. Jo, snad zakrč. No, tak to bylo hodně, to byly. Tak to bylo dobré. Ráno. Jo, tak to jo. Taky rychlost, vole. Nevím. No a když to srovnáte, tak to je velký rozdíl. Jo, 28 000 korun, ale 14 milionů. To je velký rozdíl, to nejde vlastně ani srovnat. Takové je moc. No já, tak je to moc, tak je to moc, tak je to moc. Toštiš. Všechno jste. Ne, co byste? No, to bude ještě 3 dny, ne? Abyste dělali to. 608, já mám 612. 14, definitivně. To je vám jenom prek. Když máte skvělé, tak vám je to fakt nemoc. No, tohle video bude tak trošku kratší, protože za chvíli už budu muset jít, tak já tak je to dneska. A další díl bude zítra, což je 29. úterý. Pak bude ve středu a to bude asi tento týden ve středu poslední ráno. Ve čtvrtek je víc vacaný a v
pátek máme prázdninky, tak to by možná mohlo být. A kdybych to nestíhal, tak by bylo příští týden v pondělí zase. A já už myslím, že to můžu ukončit. Píšte mi, co třeba mám rád, jaké hry prostě. Nezapomeňte dát like a odběr. Jestli se vám video líbilo, tak to už jsem říkal, co jsem říkal předtím. No a čau.